Je to už 8 let od té doby, co hra No Man's Sky vyšla a tehda to byl velký fail. Vývojáři toho hromadu naslibovali, ale skoro nic nesplnili. Každá planeta byla víceméně stejná a to, co jste mohli dělat na jednotlivých planetách, bylo vlastně nic. Nicméně obrovské dno, kde hra začala, je šílený rozdíl oproti tomu, kde se nachází právě teď. Po 8 letech neuvěřitelných updateů a tolika nových herních mechanikách je na čase se na hru znovu podívat. A já jsem na téhle planetě našel novou rozbitou loď. Nejenom, že vypadá dobře, ale je celkem i drahá, a tak jsem se rozhodl, že si ji přijmu jakožto svou. Jenomže, jak asi vidíš, není úplně v tom nejlepším stavu a když se podíváme, tak je celá rozbitá. Všechny tyhle věci jsou víceméně poškozené obvody, radiační nějaký únik, máme tady poškozené, těžko říct, co je tohle a podobně. A abychom s ní mohli odletět a dostat ji zpátky do vesmíru, musíme některé z těchto věcí, které jsou důležité, jako třeba launch thrustery nebo ten pulzní engine, opravit. A proto si otevřeme menu technologie a položíme Refiner, což je taková nejmenší základní budova, kterou můžeme postavit, pomocí které můžeme přepracovat některé věci. Nabijeme ji, dáme do ní karbon, ať má energii. A teď budeme potřebovat přepracovat nějaký ten sodík, ať získáme sodium nitrate. Přesně tak. Tak, tohle zapneme, necháme to tady běžet, ale ten problém je v tom, že moje ochrana proti radiaci na téhle planetě, která je pro mě velice nepříjemná, neustále klesá. A tak, co můžeme udělat, je posadit se do kokpitu. Zůstaneme teďka tady, zavření, je jak mi to načítá, no a dámy a pánové, my se jdeme podívat na hru No Man's Sky. Krásný dobrý den dámy a pánové, my samozřejmě nemáme jak s touhle lodí odletět a žádná jiná tady není, ale můžeme si přivolat. Když se podíváme do menu Summoning Vehicles, tak jich tady máme spoustu. Máme tady Boston Inspiration, máme tady, a teďka pozor, Exocrafty, co jsou různé vozítka, motorky a podobně, mimo jiné je tady i něco, čemu se říká, pozor, Minotaur, což je velká těžící sranda. No a pak tady samozřejmě máme Freighter, což je taková tvoje základní přepravní obrovská loď. No a pak tady samozřejmě máme další lodě, které můžeme přivolat, mojí, která je původní. A pak tady máme něco, čemu se říká obchodní raketa. Ve hře toho je tolik nového, že je opravdu na čase se na ní podívat úplně od začátku. A jak říkám, já už mám svoji základnu někde na vzdálené planetě. Možná jsem ji pojmenoval Ostrava kvůli toxické atmosféře, nebo ne, to je jedno. Ale teď se podíváme na to, co my tady musíme udělat. V první řadě musíme tu loď opravit. Takže když se podíváme a budeme chtít vzletět, tak ono mi to říká, ale ne, launch thruster je kriticky poškozený a nedokáže nás vystřelit. Proto budeme potřebovat ferit, neboli železo, a dehydrogen jelly. Následně budeme potřebovat i hermetic seal, metal plating, budeme toho potřebovat hodně a proto je na čase vydat se zase ven a trošku to tady oskenovat. Necháme tady proletět náš sken a zjistíme, že ale, co pak to tady máme? Máme tady kobalt a hnedka za ním je copper. Perfekt, přesně tohle budeme potřebovat. A my můžeme vzít naši těžičku, terénní manipulátor, a začít to tady krásně těžit. A jak vidíš, získáváme hromadu kobaltu. Co to tady lítáte? Co kdybyste jim pomohli? Tak ty mi teda ale vysloveně nepomáháš. Ne všechny planety jsou úplně přátelské. Zpátky k tomuhle. Kobalt je důležitý, budeme ho potřebovat, ale ne nezbytně v tuto chvíli pro opravu naší lodě. Tady je, podívej na ně. A většinou ho je hodně. Právě kopr budeme potřebovat na to, abychom udělali chromatický kov, který se dá udělat hnedka z několika kovů. Kopr je jeden z těch nejběžnějších, na které můžeme snadno narazit. Samozřejmě každá planeta v téhle hře, každá tečka je slunce, okolo kterého jsou planety, všechno je to náhodně simulované, to už ale znáš. Fajn, kopr máme, teďka pozbíráme nějaké ty základní kameny, ze kterého získáme ferrite neboli nějaké železo. Budeme ho potřebovat hodně. Z tady tohohle kamene dostáváme i takzvaný dihydrogen, neboli dvojvodík, a ten nám poslouží k tomu, abychom udělali to jelly, což je takový, nevím, jestli promazávací materiál nebo tlumící. Hele, tam na téhle planetě mám základnu Ostrava. Ha! Začíná den a my máme hotovo, perfektní. Čas přepracovat všechno, co jsme teďka nafarmili. Takže podíváme se, co máme tady v téhle refinerii. Máme tady ten nitrate, ten potřebovat nebudeme, ale co já budu potřebovat, je předělat měď právě na chromatický metal, což je jedna z těch věcí, které budeme potřebovat, a následně budeme potřebovat ten jelly. Želé, které musíme udělat z tohohle a potřebujeme více dvojvodíku. Takže než se nám tohle přepracuje, já jdu na farmy dvojvodík. Další věcí, kterou můžeme přepracovat, je teda ten ferrite, abychom získali čisté železo. To taky bude chviličku trvat, to nám ale nevadí. Jak říkám, vytvoříme si želé. Dobrý den. Tak, výborně, máme tady hromadu železa, přesně tohle potřebujeme, abychom opravili naše odpalovací trasy. Potřebujeme ferrite a potřebujeme tohle a tohle. To je krásný záběr, by the way. Výborně, technologie opravena. Další věci, kterou budeme samozřejmě potřebovat, je motor. Tyhle věci opravíme ve vesmíru, nakoupíme, to bude v cajku, víš to, zlato tady na povrchu získat těžko, ale třeba z asteroidu je to celkem snadný, tohle jsou jen takové balasty, které nám to tady blokují. Ale hermetický seal, ten dokážeme udělat teď, potřebujeme z něho jenom nějaký kondenzovaný uhlík, bez problému, a můžeme opravit další důležitou část naší lodi. Perfektní. Nádhera.
Abychom opravili náš hyperpohon, budeme potřebovat mikroprocesory, které tady na koleně určitě neudělám, ale co si ještě můžeme opravit, je deflektor, což jsou štíty, které nás ochrání před nejenom nepřátelským útokem, ale třeba kdybych narazil do asteroidu, kdyby se něco takového absurdního mohlo stát. No a dámy a pánové, já mám takové tušení, že tahle loď už vypadá, že je funkční. Není opravená, ale je funkční. Takže pozbíráme naši refinérii, to je přesně mončo. No a teď se musíme podívat, čím to musíme naládovat. Vypadá to, že náš motor teda funguje, tohle taky funguje, dokonce je to nacpané uranem nebo nějaký energií. Dámy a pánové, já myslím, že jsme ready. Tak schválně, můžeme vzletět? Yes! Ano prosím! No a teď vzdálenosti, které byly nedosažitelné, jsou naprosto jednoduché. Co můžeme udělat, je dokonce změnit si pohled. Abychom to viděli pořádně, naši krásnou lodičku, která je mimochodem výrazně dražší. A teď se vydáme vzhůru do oblak, tam, kde máme možnost s někým pořádně obchodovat. A mimo jiné, kde se můžeme dostat i k Ostravě. Co to bylo? Anomálie? Kamo, oni z toho hru tak strašně posunuli. Já jsem slyšel něco o anomálii. To je v rámci příběhu, že ti to něco odemkne. Já jsem si tady v tomhle pásu asteroidu chtěl nafarmit nějaké zlato, ať můžu opravit více lodí, protože já to udělám, ale tohle mě velice zajímá. Nafarmíme si teda nějaké zlato, z tohle většinou stříbro nebo tritium pro pohánění motoru, ale občas ti může podařit i získat nějaké zlatíčko. Přesně jako právě teď, trocha zlata, výborně, a pak se jdeme podívat, co je to ta anomálie. Tady ty updaty pravděpodobně nejsou nic nového pro hráče této hry, může to být 4 roky starý update. Ale tím, jak všichni v podstatě řekli, OK, No Man's Sky je hrůza, a pak už jenom jako tleskali, jo, nevzali to, to je super, tak teďka se dostává do hry spousta lidí, kteří jsou totálně připraveni. Tady někdo těží taky asteroid. OK, pojďme se podívat do té anomálie. Co sakra práce tohle znamená? Dobrý den. Mně se strašně líbí ten technologický design. Vesmírná anomálie, wow. Dobrý den. Dobrý den. OK. Takže postavili planetu. Proč ne? To dává naprostý smysl. OK, hra nám říká, že máme jít tam nahoru, tak půjdeme nahoru, nepůjdeme dveřma jako normální člověk, přiletím balkónem. Dobrý den, dobrý den. Takže tihle pacápci mi řekli, že tady ta obrovská planeta je víceméně taková základna pro všechny hráče, pro všechny cestovatele, kteří chcou prozkoumávat, získávat nějaké mise. To je strašně cool koncept, že udělali planetu, která prostě přiletí. Dělo. A vypadá to, že toho tady můžeme nakoupit teda opravdu hodně, tak schválně. Tady u tohohle cápka si můžeme kupovat nové upgrady, jako třeba tu trade raketu, pomocí které můžeme víceméně naložit. Ty máš rafinerii! Přímo ve své základně. Oh, kale, tak to jsou velké věci. Počkej, koupíme si raketu, kterou můžeme naložit a vyslat pryč, a potom si koupíme i tu personální rafinerii, která si myslím, že bude úplně velká, ať to nemusíme pořád pokládat na zem. A co je tohle? Rafinerie MK2, OK, OK, OK. Jo, to jsou cool věci, fajn. Takže tady můžeme vylepšovat sami sebe a nejenom, víš co, tady to je teda fakt celkem dost. Můžeme vylepšovat zbraně, laboratoř syntéza, cože? Je takhle, kdybych já se chtěl naučit, jak se dělají ty mikroprocesory, tak to budu moc dělat, ale to je strašně dobrý. Protože víš co, jedna část téhle hry je o vydělávání peněz a naučit se zpracovávat materiály, vytvářet něco lepšího, to zní jako něco přesně pro mě. Mě by zajímala jedna věc. A to jsou transportní moduly, přesně tak, a tady můžeme... To je parkovací místo pro mého roamera, pro moje autíčko. Chci to. Nemám zatím žádné autíčko, ale to nevadí, koupím si. Oh, kamo, tohle je úplně nevěřitelné místo. Dokonce tady mají portál. Chceš vidět, jak vypadá Ostrava? Já ti ukážu, jak vypadá Ostrava, OK? Počkej, my si můžeme dokonce dostat do teleportačního místa ostatních hráčů. OK, tak se půjdeme podívat, jak vypadá základa někoho jiného, jo? A pak se podíváme na tu moji. OK, přistáváme. Wow. Malý, roztomilý, hřibý domeček. Jak to udělal? Musel dát všechny ty kousky separátně, aby to vypadalo jako to podloubí té houby. No tak to je cool. Moment, ono to ještě vede nahoru. Ty vole, tak tady je to fakt pěkný. Sakra, jsem možná měl nejdřív ukázat ten můj domeček. OK, tak já vám ukážu, jak vypadá moje základna, jo? Protože, ale já bych chtěl, abyste mě nesoudili, dobře? Je to skutečně krásné místo, podívej, tady mám základnu, tady mám teleportér, tady mám generátor, sluneční panel, tady mám základnu, v ní se zaparkovala loď, nevím. Tak tohle místo je extrémně cool. Nicméně je na čase vrátit se k mé trošku rozbité lodi. A musíme ji dostat zpátky do vesmíru a hlavně musíme se dostat do nějaké stanice, protože potřebujeme, já nechci říct, že potřebujeme nabarvit a natankovat, ale v podstatě je třeba přezout zimní gumy. Takže najdeme si nějakou vhodnou vesmírnou stanici, která je přesně za tady tímhle nesmyslem. Máme další zprávu, ale ne, přiletí další planeta. Co mi chcete říct? Dobrý den, co ty si zač? Kde jsou všichni? Jmenuje se teda, těší mě. Slyším divné zvuky. Ale ne, našel jsi mě. Jak jsi našel můj hlas? Ty jsi našel můj hlas. Co to bylo?
Proč se před náma objevila bouřka? Nepřiletí nějaká zlá verze téhle planety, že ne? Ok, tady pán těží asteroidy a doufám, že... Já do toho vletím. Co nejhoršího se může stát? Dobré, našli jsme nějaký holo přehrávač, který musíme teď aktuálně prozkoumat, to je jedno. Já potřebuju změnit svoji základnu, jdeme na věc. Zapneme hyperpohon a letíme velkou rychlostí. Jak říkám, tady tahle planeta, která je před náma, má na sobě nějaký ten transmitter, mimo jiné i ostravu, ke které se podíváme až za chviličku, ale teď se dostaneme k základně, která je přímo na její orbitě a půjdeme trošičku tradeovat a lehce si to tady poupgradeujeme. Protože věřte tomu nebo ne, ale je to extrémně potřeba. Mně se líbí, jak ta vesmírná stanice je oproti té planetě úplně maličká, úplně drobňoučká. Takže tady tohle je normální lidská vesmírná stanice, která je statická. V tuhle chvíli se nemusíme bát, že by někam odletěla, jako ta, ten, jak se jmenuje, anomálie, ne, Traveler, to je z Destiny. Takže půjdeme zaparkovat, což je naštěstí automatizovaný proces, dívej na to. Nedívej na to! A těla jsem očividně moc rychle. Perfektní na první pokus, nemusíme se něčeho bát. No a tady máme možnost nakoupit, prodat, sledovat věci, které komodity, které jsou aktuálně v kurzu, které naopak jsou levné. Můžeme si, kdybych chtěl koupit lodě dalších hráčů, respektive tohle není hráč, to je NPCčko. A mimo jiné, dobrý den, si můžeme učit nové slova, ale také můžeme si trošku vylepšit naši loď. Tak teď nevím, kde se to dělá, ale to je úplně jedno. Dobrý den. Takže musíme opravit naši loď. Vypadá to strašně. V tuhle chvíli tady nemáme žádné sloty, nemáme nic. Tím pádem nejdříve musíme opravit tady tuhle nesmyslnost a na to budeme potřebovat chromatický metal a mikroprocesory. Ty naštěstí můžeme nakupovat tady na galaktickém trade terminálu a je tady hromada věcí. Bez problému můžeš hrát tak, že budeš nakupovat věci, které jsou levné a prodávat je dráž někde jinde. V tuhle chvíli budeme teda potřebovat mikroprocesory, které jsou demand 0, takže si koupíme, já nevím, třeba 5, to bude stačit. Perfektní. A teď budeme muset sehnat ten zbytek. Což jsou ty chromatické kovy. A my můžeme jít teda na planetu a trošku je nafarmit, anebo můžeme jít sem a zeptat se, kamo, ale to je dobrá loď? Kolik to stojí? Nechceš mi to prodat? Bude tak 20 milionů. Kolik stojí tvoje lodička, co myslíš? 30, vidíš to, nebyl jsem asi tak daleko. Ne, já bych chtěl normálně tradovat. Nemáš, kámo, nějaký, potřebuju chromatický metal, no vidíš, máš a máš ho celkem levně, no tak to je parádička. Tak to si teda určitě koupíme. Perfektní. A to mi umožní hnedka takhle z první bez toho, aniž bychom museli něco dělat, opravit náš hyperdrive nebo hyperpohon, abychom mohli skákat mezi hvězdami a objevovat nové planety, které za to definitivně stojí. Super! Extrémně dobrý. No a teď se musíme teda samozřejmě pořádat s touhle hromadou nesmyslů, které jsou tady všude možně. A na to budeme potřebovat magnetizovaný ferit, chlorin, budeme potřebovat platinu, abychom vyřešili tyhle technologické problémy. Takže toho je tady hromada, nicméně, nebojím se. A díky tomu budeme moct odstranit třeba tady tohle, poškozený gír. Tada, pryč s tím a získali jsme jeden slot navíc. To znamená, že teď už nám to neblokuje, můžeme tady vyložit cokoliv budeme potřebovat. Samozřejmě, ta loď je funkční a jenom má trošičku zaplácaný inventář a my postupem času budeme zpracovávat více a více materiálu, tak aby tohle nebyl zase takový problém, ale jenom jsem chtěl říct, že tohle můžeš bez problému dělat, tohle můžeš bez problému upgradeovat a máš krásnou lodičku, která funguje. Jak říkám, v tuhle chvíli je to trošičku také rozbité. Ale to nám nevadí. Já si tady vyrobím tu osobní rafinérii. Budeme potřebovat trošičku kyslíku, jestli se nepletu. Ano, oxygen. Tady ve vesmíru snad to bude někdo prodávat. Na povrchu planety je to celkem bezproblémové, ale tady nevím, jestli mi to někdo nabídne. Právě nám přiletěli noví a ty staří odchází, takže schválně. To je pěkná loď celkem. Pará, dobře mi se líbí tady tahle plachta. Teda plachta, tady tahle sanda uprostřed. Prý den, to je tvoje loď? Nemáš nějaký obyčejný kyslík? Nemá, nikdo tady nemá kyslík, ale chromatický metal si koupím. Naštěstí my nemusíme nastupovat do naší lodi a potom dělat tohle a potom tamto, my můžeme velmi jednoduše přijít sem a skočit zpátky na povrch planety, tam kde máme ten náš teleportér do ostravy. Toho týpka s tím hříbečkem si budu muset smazat, aby mě neustále jako, já cítím útok, veřejný útok na mě. Tak, máme tady krásnou noc, dobrá, doufám, že nemám za... Proč se to parkuje uvnitř toho bytu, teď to přece takhle být nemá. Získat kyslík na povrchu planety není problém, máme tady kytky, které to vysloveně sbírají, takže ideální. A nebo můžeme tady ty kytky, co vy tady lítáte, to je moje planeta. Kam jdete? Kam jdete? To je moje bejska. Můžeme samozřejmě sbírat obyčejné kytky, které ten uhlík sbírají, kyslík sbírají defaultně, takže bez problému. No a teď máme personální rafinerii. A to je neuvěřitelně cool. Můžeme totiž používat věci. Je, tak ale to je dobré. My tady můžeme přepracovat veškeré ty srandy. Třeba znamená třeba uhlík, základní uhlík si můžeme použít jakožto, myslím, palivo dokonce. A můžeme si tady nechat prostě zpracovávat zatímco já půjdu. A tak to je ale extrémně cool tohle. Tak, ale co potřebujeme mnohem více? Dostat tu loď pryč z té základny. No dobré, ale zatím ne. Nicméně, co mě mnohem více zajímá, je tady tohle. GeoPay. A na to budeme potřebovat baterie. My je teďka neumíme vyrobit, což je trošku problém. Ale, když máš prachy, tak nic není problém, brácho.
Do prčic, nefungují solární panely, došla energie, moment. Musíme tady naložit nějakou energii, dáme třeba... Máme ten uhlík. Výborně, a jdeme nakoupit. Potřebujeme baterie. Takže ionizované baterie. To je to, co, nebo jontové baterie budeme potřebovat, tak schválně, jestli tady někdo prodává, neprodává. My je ale umíme vyrobit. Je to z kobaltu a z dustu, to by mělo být úplně bezproblémové, takže možná to ani nemusíme nějak super komplikovat. Budeme jich potřebovat 5, takže 1, 2, 3, 4. 5, máme i perfektní, tak to jsem tady nemusel chodit, naštěstí to je zdarma. A jdeme postavit dok na auta, ty vole, to zní skvěle. Já musím říct, že je úplně neuvěřitelné, kolik... Víš co, jako jasně, že už je to 8 let, co na téhle hře pracuji, ale kolik je tu cestu, můžeš dělat, můžeš skenovat, můžeš stavět, můžeš auta, můžeš roboty, můžeš kapitální lodě, jak se řekne kapitální loď česky? Perfekt, začíná den, máme tady krásné ráno, malebné, sleduj. Co já teďka udělám, je, uděláme si takovou drobnou věc, já si jenom v rychlosti tady srovnám povrch se zemí, aby jsme tady mohli dát nějaké ty autíčka, respektive autíčko jedno, a umístíme ho sem. Tada! Auto dostanu rovnou k tomu, já si myslím, že ho budu muset koupit! No tak to udělá přepravu po planetách mnohem, mnohem snadnější. Ježiši Kriste, ale tak to je velký upgrade. No tak to je dobré, umí to skákat? Trošku to umí skákat. Dámy a pánové, hra No Man's Sky. Mohli bychom si tady ukazovat všechny věci od začátku do konce a možná taky budem. Rád bych se podíval i na další stroje, které můžeme odemykat, už to jsou ty farmící věci nebo ta základní obrovská loď. Je to na vás. Buďte tak hodní a dejte mi vědět, co byste chtěli do komentářů. A jestli chcete vidět další přípravy z těchto videí, stav se dneska v 17:00 na Twitch, kde budeme prozkoumávat planety a pojedeme dál. Díky moc krát, že jste se na tohle video koukli, doufám, že vás bavilo stejně jako mě bavilo ho natočit. No Man's Sky definitivně stojí za to znovu po tak dlouhé době omrknout. No a já se s váma loučím, já mám tady totiž spoustu práce. Mějte se krásně a zatím čus.